Já si myslím, že to bylo kvalitní utkání, že mělo velký náboj bruslaský a Hradec předved, proč je tak vysoko a že je tak silný, jako to ukázali v dnešním utkání, že ho prohrál. Jako, my jsme měli velký respekt. Jo. Samozřejmě chvilku jsme připravovali jsme se na to utkání, ale trošku jsme něco pozměnili, já jsem to říkal tam dole do televizí a do toho, ale tím nechci říct, že to mělo vliv na ten výsledek. Na ten výsledek mělo prostě přístup našich kluků byl vynikající a odpověděli stejnou zbraní prostě velkým nasazením, když jsme třeba říkám, Hradec je na bruslený a hrál výborně, ale my jsme prostě dneska dávali góly. No. A Hradec neměl takový štěstí a přiklonil se to k nám, ale říkám, bylo to hlavně taky tím, že jsme k tomu utkání přistoupili fakt svědomitě ty hráči. Prostě dali do toho všechno. A rink? More like a jungle. If you're not the fastest, strongest beast out there, you're the prey. Já bych chtěl poděkovat fanouškům za skvělou atmosféru, kterou vytvořili, za to, že nás pozbuzovali až do konce, do poslední minuty, přestože že my jsme odehráli dneska špatný zápas. Dělali jsme spoustu zbytečných chyb, měli jsme tam opět zbytečné vyloučení a Pardubice nás trestali, byli efektivní z těch šancí, které měli, tak nás trestali a já jim gratuluju k vítězství.